Tuta ty debile vyjebanej. Dobrý. Hele, schovej si ty hračky svoje, vole. Schovej si ten nůž, jo, nechci tady žádný ty. Jo? Jde. Schovej si to, vole. Míra. Hele, on je za náma. Hej, utíkej, mu tím nedám, vole. Kde za náma? Tamhle je. Dej si ten nůž do kapky. Hej, se mám. No, to je jasný. Schovej si to, já ti posvítím na kapsu. Amatéz, vole, a co jako? Co? Ale co bude si nemáte se? Jaký Mates, vole? Tam je, ty vole, co podívej na něj. Kde Mates? Tamhle. Tak počkám, tam není Mates, vole. Tak čus. Kerny, já pozdravuj mámu a řekni, že máš pěnou košili, vole. No já tam budu čekat, to je všechno, víš? A já to mám. Pane, že domů.